Vítejte na USNS John Ericsson. Legendární torpédoborec kanadského námořnictva PAL. Raketa odpálena. Se stal terčem útoku. Loď se pohupuje, je bez kormidla uprostřed Pacifiku. Všude je spousta překážek, které tam obvykle nejsou. Všude to bude vybuchovat. Jeho potopení však bylo součástí velkého vojenského cvičení. Je naší prací společně vytvořit situaci na hladině, aby velení při rozhodování vědělo, kdy zaútočit a kdy nezaútočit. Potopení torpédoborce. V úterý ve 20 hodin na CS History.